Hezký den. Za oponou pražských divadelních scén vás vítá Veronika Elhotová. Jako v každém vydání našeho pořadu pro vás máme mnoho zajímavých divadelních informací. Tak se pohodlně usaďte, protože právě začínáme. V prostoru Jatka 78 bude k vidění nové představení v podání známého novocirkusového souboru Cirkla Putika. Téma je zaměřené na lidskou osobnost a takzvanou poruchu pozornosti s hyperaktivitou známou pod zkratkou ADHD. Soubor Cirkla Putika seznámil veřejnost s novým představením. To se v hlavě režiséra Rostislava Nováka mladšího zrodilo před 3 lety a je tentokrát trochu netradičně zaměřené na takzvanou poruchu ADHD. Je to vrozená záležitost, je to dané vlastně už někdy v prenatálním vývoji, takže opravdu je to něco, za co se těžko jako dá schovat nevychovanost. Je to prostě obtíž, která vlastně přichází už často s narozením toho dítěte. Lidé s ADHD jsou lidé, kteří hůř se jim daří dokončovat věci, dokonce strašně snadno se nechají rozptýlit okolím. Já jsem osobně diagnostikovaný ADHD už od svých 2,5 let a mám syna prostředního Matyáše, který taky má diagnozu ADHD, takže tohle to je ten hlavní motiv, ta osobní zkušenost a pak samozřejmě to, že ten žánr novýho cirkusu pro mě splňuje to, jak já s tímhletím, s tou poruchou chování můžu pracovat. Fyzicky, kreativně, vlastně je to pro mě záchrana. Smyslem představení je přiblížit veřejnosti problematiku ADHD. ADHD je strašně o podpoře. O podpoře nejenom v té rodině, ale i v tom okolí, ve škole. Je to o velkém pochopení a pro mě primárně je to o hledání cesty, jak ADHD využít pro něco pozitivního. Představení je netradiční nejen svým tématem. Oproti ostatním novocirkusovým představením, které od souboru Cirkla Putika známe, se liší v několika věcech. Poprvé pracuju s úplně jinýma cirkusovými technikama než do té doby, takže poprvé pracuju s akrobatem na čínský tyči, poprvé se na jevišti u nás objeví hairhanging, poprvé se na jevišti objeví žonglování v takovéhle podobě a v takovémhle rozsahu jako teď. A pro mě vlastně celý ten projekt, který teď dělám, je ukázka toho, jak já vnímám žánr novýho cirkusu teď v tuhle tu chvíli. Takže je to hodně specifický v tom, jak se ty žánry prolínají od toho mluveného slova přes hudbu, přes to vizuálno, přes tu akrobaci. Celkem je do konce listopadu naplánováno 10 představení. Pak se plánuje výjezd, budeme mít evropskou premiéru ve Francii, v Marseille v únoru 2019, pak se vracíme do Prahy na 10 představení v březnu. A když to bude fungovat pro diváky, tak bychom rádi tohleto představení hráli co nejčastěji. Když je to ADHD, tak by se to mělo hrát každý den. Nové představení souboru Cirkla Putika ADHD můžete vidět v pražském prostoru Jatka 78. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Pražské divadlo Broadway připravuje nové představení pro děti Kocour v botách. Přípravy klasické pohádky jsou zatím na začátku. Náš štáb ale přesto pod pokličku náročných příprav nahlédl. Nová sezóna v pražském divadle Broadway přinese hlavně pro nejmenší diváky premiéru hudebního představení Kocour v botách. Přípravy muzikálového zpracování známé pohádky jsou teprve na začátku. Už teď se ale ví, že některé postavy fyzicky nebudou vystupovat na pódiu, ale během představení se objeví pouze na plátně. Dneska tady probíhá natáčení záporné bytosti. Sagwan Tofi stvárňuje trojroli, což je poměrně náročné, takže opravdu od rána se dneska 3x přeličuje, 3x i v jiném kostýmu. Je to dost náročný. Jsou to vlastně 3 postavy takový záporný v tom příběhu a musím říct, že když jsem na to kývnul, tak jsem nevěděl, že to bude tak náročný, takže hrát pohádce je dost namáhavý, jako je v tom docela vedro v tom kostýmu, teď se to tady točí před zeleným plátnem, takže jsou tam ještě nějaký triky a trvá to strašně dlouho, písničky a já vlastně hraju 3 postavy, které tím prolínají se tím příběhem, jsou záporný. Jsou tak vtipně lehce pojaty, ačkoliv by měly být vlastně poučné pro děti, jelikož si Peřinka uspává
vlastně hlavní představitele a odlákává je od hlavního úkolu. McFriťák, jak jistě pochopíte z názvu, tak vlastně jim slibuje jídlo a potravu, která úplně není zdravá, což jsou fast foody. A Don Feferon je sám o sobě vlastně jako vulkánosopka, která je chce sice ohřát, ale možná spálit. Na natáčení záporných bytostí a televizního spotu jsme zastihli také představitele dvou hlavních rolí. Zeptali jsme se jich, jak se těší na přípravy i samotná představení muzikálového Kocoura v botách. Co jsem slyšel, tak by mělo jít o tam samozřejmě tancování, zpívání, hraní. A mělo by to být vtipný a hlavně jsou tam věty různých, prostě, které nám jakoby, dá se ještě pobrat, jakom přijdou fakt jakoby vtipný, když mi Honza, který hraje Honzu, řekne Kocourku, tam tě za ocas. Jsou to prostě jako věci, které nám přijde dobrý, ale hrozně se na to těšíme už jenom z tohohle důvodu. Já mám z toho radost, že vlastně tyhle ty tradiční díla, že se uchovaly a že o ně je zájem a že producenti prostě se rozhodli zase nasadit něco, co vlastně známe my všichni. Takže aby to znali i další generace, což si myslím, že je to nejpodstatnější, takže já z toho mám radost. Muzikálové představení Kocour v botách by divadlo Broadway mělo uvést na konci listopadu. Vstupenky bude možné zakoupit na pokladnách divadla nebo na jeho webových stránkách. Kristýna Svobodová, Televize Praha. V divadle Spejbla a Hurvínka se slavilo. Duchovní otec slavných postaviček Martin Klásek totiž oslavil 45 let, co je se Spejblem a Hurvínkem pevně spjat. A jak toto výročí oslavit lépe než novou hrou? Martin Klásek totiž uvedl kus pro dospělé diváky, který se jmenuje S plus H, ve dvou se to lépe. Oslavenec v kruhu divadelní rodiny, tak si mohl na chvíli připadat dlouholetý interpret Spejbla a Hurvínka ve stejnojmenném divadle. Martin Klásek si totiž připomněl 45 let na scéně s těmito slavnými loutkami. Že je to tak dlouho, mu podle jeho slov ani nepřišlo. To strašně rychle uteklo, ale strašně jsem si to užil, takže je to naplnění mýho života. Splnil jsem si tady spoustu snů, ať už autorských, nebo hereckých, nebo cestovatelských. Prostě Spejbl s Hurvínkem mi připravili nádherné chvíle v životě. Martin Klásek slaví své výročí autorsky. Napsal totiž hru s názvem S plus H, ve dvou se to lépe, kterou si mohou do divadla přijít užít tentokrát především dospělí diváci. Hurvínek a Spejbl se v ní zamýšlí nad údělem býti loutkami. A dochází tam k dialogu mezi nimi i námi živými, kteří je vláčíme vlastně časem a manipulujeme s nima a oni tam mají prostor se k tomu vyjádřit, jestli se jim to líbí nebo se jim to nelíbí a vlastně co ti nad nimi, co ti nahoře vlastně a jak je to s těmi nitěmi a tak dále, takže je to široká paleta vlastně témat. Martin Klásek si mohl oslavu užít i s loutkami, kterým zasvětil svůj život. Jejich hlas jim pro tu chvíli propůjčil zřejmě budoucí nástupce Ondřej Lážnovský, který podle svých slov charakter obou postav ještě objevuje. Víceméně se snažím poslouchat a rozebírat si, kam ty moji interpreti přede mnou, jak Skupa Kirchner, tak pan Klásek dávali důrazy třeba, co všechno k tomu synovi, jaký má, že ho hubuje, že mu vysvětluje, že na něco chystá, tak si snažit se pochytit jakoby ten jejich charakter, jo, aby to nebylo jenom změnění hlasu, ale aby tam byla dikce a charakter prostě. Velkou slávu završil přípitek a společné foto na jevišti. Po Spejblovi nezapomněl gratulantovi popřát ani Hurvínek. No Martina, já bych ti chtěl, my si můžeme tykat, veď, když už se známe tak dlouho. Já jsem ti chtěl jenom říct, že i když to tak nevypadá, tak vlastně polovinu mýho života divadelního ty za mě myslíš, ty za mě mluvíš, ty za mě, Martine, žiješ a já bych ti za to chtěl poděkovat a už něco. No ty můj kluku zlatý, já jsem úplně dojatej. Ke gratulacím se tedy přidáváme i my a přejeme Martinovi Kláskovi ve společnosti Spejbla a Hurvínka ještě mnoho šťastných let. Jan Varga, Televize Praha. Dnešní scénář jsme vyčerpali až do konce. Děkuji vám za pozornost a brzy se zas budu těšit na viděnou.